Dneska jsme u hry Bloodwatch, neboli... Bloodwatch, no. To je další hororovka, těch si dáme teďka pár. Je to krátká hororovka, survival hororovka. Snaží se vás nějaký maniaci zabít, jo. Takže musíte najít zbraně, předměty, najít vůdce a zabít ho. Víte, jak dlouho to je ta hra? Podívám se. Není. Ale píšou spíš negativní recenze. Aha, takže to je ukradená hra z nějakého jakoby, z nějakého, že prostě je to loupežník. Prostě je to loupežník a prodává hru. No, uvidíme. Ono taky, co člověk nadělá, že jo, s tady těma lumpama. A to vždycky přemnoží, no. Spoléhaj na to, že... ...se to ani dochytne. No, graficky je to teda hrozný. To už vidím na první dobrou. Zbraně, jabko. Okay. No jako guys, ty lado. Zabugovaná hra. To je nějaký klíč od něčeho. Ale to je fakt špatná hra tohle, jako guys. To je fakt špatná hra. Yeah.
Špatná hra, velmi špatná. Aha, možná se to celý